Realitní trh rozhodně není o krátkodobém pohledu, o pohledu na jeden měsíc. My jsme v lednu hlavně dopočítávali výsledky loňského roku a musím říct, že v rámci našeho portfolia skupiny se soustředíme především na retailové nemovitosti v regionech, na prodejny potravin, na diskontní prodejny. A měli jsme v loňském roce historicky nejúspěšnější rok, a takže dá se říct, když se ptáte na leden, že my leden považujeme za famózní start, protože jsme zhodnotili vlastně vývoj loňského, loňského roku. V rámci našich nemovitostních fondů ta strategie je postavená dlouhodobě. My spravujeme nemovitostní portfolio dneska 63 nemovitostí. V loňském roce jich přibylo 13. Očekáváme, že i v letošním roce nějakých 15 nemovitostí dále přidáme. my v tomhle segmentu našem konkrétním žádnou stagnaci neočekáváme v letošním roce. Jestli do toho skočím, to je segment Jakých nemovitostí? Jenom? To jsou ty retailové nemovitosti, velký podíl potravinářských nájemců, diskontní nájemce. To jsou, to je portfolio, které vlastně máme pětiletou historii a z toho tři roky byly nestandardní. Byly dva roky covidu, jeden rok ruský, byl energetická krize, vysoké úrokové sazby, vysoká inflace a to portfolio prostě se ukázalo být krizím odolný. A máme, tam, máme tu strategii postavenou na dlouhých nájemních smlouvách. Máme Volt téměř 7 let, to znamená zůstatková délka na celém portfoliu průměrná vážená je ještě dalších sedm let. To znamená fixní nájemní smlouvy za fixní nájem s indexačníma doložkama. Takže jsme optimisté, že prostě ten stabilní výkon, tak jak jsme ho našim investorům předvedli v posledních pěti letech, bude pokračovat i v následujících letech a konkrétně i v roce 2023 už je to velice přesně predikovatelné my plánujeme naše výnosy konzervativně, naše, naše, celé působení s velikou opatrností, tak i my ten akviziční seznam na rok 2023 v podstatě máme hotový. V letošním roce se bude dokončovat jedna velice zajímavá nemovitost v chorvatské řece, kterou někdy v létě, v průběhu léta zakoupíme. Bude se jednat taky o velký retail park s velkým podílem potravináře pak budeme, budou následovat další akvizice ještě v Rakousku a samozřejmě nebudeme, nebudeme zaostávat ani v České republice, i tam je připraveno několik menších projektů, ale to gro v letošním roce bude spíš v zahraničí. U nás je to o tom, o té konfiguraci toho konkrétního retail parku, to znamená, kdo je kotevní nájemník, je to většinou potravinář a vedle toho ten další vhodný mix pro tu každodenní potřebu té dané spádové oblasti, to znamená druhý kriterium, druhé kritérium pro výběr je ta spádová oblast, by byla dostatečně velká. 60% našeho portfolia je v eurech, i když se podívám na ty další země, tak tam jsme jenom v eurech. 40% máme v českých korunách, vždycky se bavíme o konkrétním objektu na daném SPVčku, a tam žádné kurzové riziko není. Když máte nájemní smlouvy v korunách, tak máme i historicky bankovní financování se zafixovanou pevnou sazbou, která běží ještě několik let v českých korunách. Takže to je uzavřený kruh a na, úplně stejně to je u eurových nemovitostí. Tam, kde máme eurové nájemní smlouvy, máme eurové bankovní financování a na úrovni fondů pak máme zahedžováno. Takže Kurzové riziko. Většina našich investorů je dneska v českých korunách. Eurové teprve začínáme nabírat, ale můžou klidně spát. V rámci naší strategie jsme jako cílové zhodnocení stanovili nebo očekávání nastavili na rozmezí 7 až 9 Zpočátku, když jsme fond před pěti lety založili. Ten, kdo s námi od začátku investoval, tak po pěti letech měl roční zhodnocení v těch růstových akcích přesně 10%. Takže jsme byli lepší na naše očekávání. To nás těší a to očekávání našich investorů je, aby získali stabilní výnos. Je to od nemovitostního fondu nelze očekávat, že v každém roce takovém tom extrémním, jako byl rok 22, porazíme inflaci, to by byl neseriózní produkt. Myslím si, že žádný seriózní produkt v loňském roce inflaci neporazil, když to máte postavený na nájemních smlouvách a dlouhodobém výnosu z těch nájemních smluv. Dlouhodobě my samozřejmě hodnotu našim investorům ochraňujeme. když se na to podíváme zpětně, jak jsem říkal, těch 10 ročně je číslo. A podle toho vybíráme samozřejmě ty nemovitosti. když se ptáte na ty konkrétní čísla, na tu konkrétní tabulku, Udělám modelový příklad. Když koupíme nemovitost za 10 milionů euro, tak použijeme přibližně na 50% v dnešní době bankovní externí financování a druhých 50% 5 milionů euro vezmeme od našich investorů jako equity. A těch 50% equity má vydělávat těch 8 až 9%, 8 -9 ročně toho cílového výnosu. To bankovní financování dneska je dražší, než bylo, takže i eura dneska za ně budete zaplatit, musíte platit 4,5%, možná 4,7% dneska. To je otázka dvou, tří let, ono se to pak zase lehce trošku vylepší, ale nebudou to ty hodnoty, tak jak to bylo rok a půl zpět, kde se v eurech financovalo za 1,5%. Spoustu takových smluv máme, naštěstí je máme dlouhodobě zafixovaných, takže ta matematika je dneska taková, že takovýto produkt, když musí pak mít yield, třeba 7%, aby vydělal hrubý, hrubý výnos té equity kolem deseti, zaplatíte provoz fondů a pro investory těch 8, 8,5 zůstane. Takže taková je ta matematika. Na trhu komerčních nemovitostí se všeobecně pro letošní rok očekává trošku takový nadále utlumený provoz. Já si myslím, že těch transakcí v České republice, ale možná i v Evropě, zase tolik nebude na, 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 v oblasti těch komerčních nemovitostí. My v tom našem segmentu jak jsem říkal, navážeme na ten loňský rok. Pár transakcí jakoby uděláme rozhodně, ale pojedeme v trošku trošku menším módu, než to byly, byly dva roky zpět. A protože i investoři vyčkávají, my máme nejenom fond pro kvalifikované investory, máme i dva retailové fondy. A zejména ta retailová část klientů teďka vyčkává. Jo, máme každý měsíc pozitivní cash flow, když se podíváme na cash in od nových investorů a cash out od, do, fondu. Od, do fondu, z fondu ven, ale přesto ten retailový trh teďka vyčkává, co se bude dít, z čeho budou lidi platit své své faktury, až přijde vyučtování na energii, chápeme. my jako i ostatní hráči, myslím si, čekáme nějaké oživení v tomto segmentu v okamžiku, když Česká národní banka poprvé vyšle signál, že se ty sazby už zase lehce budou pohybovat směrem dolů, což jestli všechno dobře dopadne koncem roku nejpozději, na začátku příštího roku mělo nastat a, a pak se to i odšpuntuje. U kvalifikovaných investorů je to chování jako zcela jiné, tam, tam to jsou uváženější, dlouhodobější investice a tam, tam, tam tu stagnaci jsme ani nezaznamenali. Je potřeba, aby se investor samozřejmě v první míře podíval na vývoj nějakého výnosu, že, ale výnos není všechno, ten výnos vzniká z podstaty a to znamená z těch esetů a z té strategie, jak ten fond je řízený, to znamená, je potřeba se podívat, kolik nemovitostí je v portfoliu. Jsou fondy, které mají dvě nemovitosti a ty jsou samozřejmě méně robustnější v čase než než nemovitosti, kterých je desítky. Pak samozřejmě do jakých esetů, do jakého typu komerčních nemovitostí nebo nebo jak vůbec nemovitostí ten daný fond investuje jak dlouhé jsou nájemní smlouvy, to je klíčové a podle toho si udělat jakoby názor, kde cítím tu pravděpodobnost největší i v dalších letech, že mě jako investorovi to něco přinese. Za nás, jakoby můžu říct přesně ty argumenty, čím my přesvědčujeme ty investory, za nás neexistuje v komerčních nemovitostech nic konzervativnějšího, než nájemní dlouhodobá nájemní smlouva s potravinářským řetězcem. To prostě bude fungovat vždycky, ať tady je rohlík nebo není rohlík, prostě v regionech žádný rohlík není a lidi jsou cenově sensibilní, takže potravinář funguje za jakýkoliv uh, hospodářský situace. Uh, to znamená, když máte dlouhý smlouvy s potravinářema a my máme tolik potravinářských ploch jako všichni ostatní české nemovitostní fondy dohromady, tak je to stabilní základ.